firmy TDI sportovní klub. Martin Klimek! Z klubu Riders MMA Praha, nebo 25 let, do trenérem André Riders zápasů a bilance 17 zápasů, 113 her, pouze 4 prohry. To student fakulty tělesné výchovy sportu Univerzity Karlovy. Dámy a pánové, Matěj Cyrulo! Jeho soupeřem je Martin Klimek, MMA, TDI sportovní klub. Je mu 24 let, jeho trenér je Lukáš Blažek a Tomáš Čery. Zápasová bilance 6 zápasů a 6 výher. Martin Klimek! Tak jo, pojďme na to. Ondra Starý nám odstartuje tohleto bitvu dvou reprezentantů ze opravdu silných týmů. Martin Klimek se nám snaží tlačit svého soupeře dopředu. A v zápětí ho i hodit na zem. Ale nakonec se mu to daří. Je to u klece, kde... Mutí si Dunov ví, co má dělat a snaží se postavit, ale... Dobře, tam s úderem, to je přesně o čem jsme se bavili, ale hele... Ne, Martin Klimek nám bere záda. Respektive pokouší se o to, zatím to vypadá, že... Že by tudy ta cesta mohla jíst. Ani nevidíme, jakou tam je, jaká tam je šat, teď už to vidíme. Snaží se nám tam propasírovat druhý háček do těch zad a už tam je. Je tam, takže to je hodně kritická situace pro Matěje Sidunova, ale zatím... To chodit za sebe soupeře po pozice. Matěj Sidunov se nám snaží ze spoda zbavit samozřejmě těch háčků, který tam Martinovi zajišťují tu kontrolu té pozice. Matěj už tam pozor, ale teď už je to dobře teď chycený. Teď je to tam dobře chycený. Tak ty bude o to ustát, protože a teď je to, myslím, že zatažený úplně. Boj o přežití. Takže zatím se zdaří, ale pozor, opět. A máme konec. Nádherně, Matěj, Martin Klimek. Tady musím říct, že profesorsky. Martin Klimek postupuje proti Tiepovi a to bude hodně zajímavý Matěj, finále. Matěj tam malinko zachrápal na tom začátku toho zápasu a to se mu stalo osudným prostě. Na téhle tý úrovni už se chyby neodpouštějí. Takže gratulace tentokrát, to je do Poděbra. Dámy a pánové, máme tady vítězí před časovým limitem v první kole 9-25 vítězí zástupce MMA PDI sportovní klub. Martin Klimek! A v oktagonu zůstává Matěj Sidunov z Riders MMA Praha. A přebere si medaily za třetí místo a zároveň i diplom z letošního mistrovství České republiky.